Naším dalším hostem je herečka, tanečnice, zpěvačka a určitě lecos možného, Kristýna Lajtová. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Když si pustíte televizi, tak tam jde buď comeback, anebo tam je Libor Bouček. To jsou jediné dvě možnosti, co jsou na obrazovce. Jo. A teď si ještě přidala Ohnivé kuře. Ano, to jsem přidala ještě, pak ještě Pevnost Bojard a různé takové pořady o vaření a takové věci. Prostě televize je tvoje. V Ohnivém kuře jsi cukrářka, že jo? Ano. A pečeš tam dorty a tak to taky to umíš v životě? To já nedělám, to dělá právě moje kolegyně Verunka neboli Lucka Polišinská. A ty neumíš udělat jako dortiček? Já umím udělat dortiček, naopak daleko víc peču sladký, než vařit normální jídlo. No tak to má přítel sladký život s tebou. No tak, no. Co mu zbývá, že jo? Co jako, no. No a ty to nejíš víc moc, to sladký. Ale i tak jako občas jo, no, tak já to nedělám. Já zase nemám úplně tolik ráda čokoládu, takže to není moc čokoládový. A teď jsem se naučila výborný dort z řepy, jo, třeba. Jo, ty jedeš tyhle věci, jo, ro a tak? No to ne, nejedu to, ale tak je to taková alternativa k té čokoládě, kterou já moc nemusím. Takhle zdravý způsob, že jo. Prosím tě, ještě furt se zbavuješ? Takže na tebe pokřikou Ivuško. Já jsem zrovna a právě teďka... Ne, teď jsem právě chtěla zrovna říct, že když jsem vystupovala tady z tramvaje na Malostranském náměstí, tak vystupoval se mnou chlapec a hrozně nahlas vykřiknul. Vy jste Ivuška? A já jsem říkala, no, jsem. Ještě furt. A šla jsem sem. To je o tebe hezký. No, ale co ještě pokřikou Ivuško? Jenom? Tak Ivuško a pak ještě říkají, jestli jim upeču něco sladkýho, jestli jim upeču dort právě. To je blbá otázka, nevím, proč to po tebe chtějí. No. A pak ještě teda říkají, že jsem odvážná a statečná, že jsem vlezla mezi tu havěť. No. A kde jsi vzala tu odvahu vlézt mezi tu havěť? No, tak... Já jsem si to viděl 4 vteřiny. Já jsem neměla zrovna úplně žádnou jako možnost, zrovna volby, jakože ježíš, prosím vás, dejte mi něco jiného, mně se tohle nelíbí, nebo něco takového. Takhle, já jsem se na Pevnost Bojard dívala jako od prvního počátku celého toho pořadu, což vlastně nevychází, protože to mi byly asi 4 roky. Nic. Teď jsem se chtěl jako zeptat, jak co se ale mě to začalo běžet až po revoluci, že jo, tak tohle. No ne, no. A takže já vždycky jsem nutila maminku, aby mě vzbudila v sobotu v 9 ráno, protože prostě Pevnost Bojard, jo, takže... Takže jsi to přála mezi tou havětí někdy bejt? No jako mezi havětí úplně tolik ne, ale jako bejt tam je prostě úplně splněný sen pro mě. No jasně, no tak když si to vezmu tu společnost, že tam je Kotek, myslím Prachař. Já myslím, že řekneš, jako... tam jsou hadi, že jo, ta společnost, hadi, šváby, mouchy, no. Tak to je společnost. Já tomu akorát dal jméno. No. A takže tam se hezky takhle užíváš. No počkej, ještě já jsem se chtěl zeptat, ale... Tebe k tomu herectví přivedlo, ty jsi měla jednoduché herecké začátky, že jo? Jsem slyšel, že jsme u té havěti. Jsi hrála améby, křoví. Křoví jsem nehrála nikdy. Ne? Křoví, jako vyloženě jako křoví, to jsem nehrála. Ale hrála jsem Jelena třeba. No to je hezká role už. A to je zase právě ale úžasný, protože jsem měla vlastně hlavní roli, protože ta inscenace se jmenovala Král Jelenem. Jo, a já jsem byla ten Jelen. Jo, takže pozor. Jasně. No tak to je dobrý. To jsi hezky, a to byl hezký začátek. Jako nikdo mě nepoznal, protože jsem měla asi takovouhle obrovskou hlavu. Nejen, že jsem vůbec nic neviděla, nikdo mě nepoznal, ještě to bylo těžké jako prase a vůbec se v tom nedalo jako hejbat. Nicméně prostě ten hřejivý pocit té hlavní role prostě překonal všechny tyhle ty problémy. To tě neodradilo od herectví? Ne, určitě ne. Já jsem si říkala, no tak to jsou začátky, prostě někdy člověk musí tak. Jasně, ne. Začnu Jelenem a skončím Ivuškou. No. No, myslím, že to je hezký. Myslím tě, a ty máš, ale ty pocházíš z hodně hudební rodiny. No, z hodně hudební rodiny, jakože tatínek, muzikant, takhle. No, já jsem to počítal, vydal asi 13 desek, to je hodně hudební. Dokonce je vydává i v době, když se desky neprodávají. No, to je hudební on, ale celá ta rodina už není. Potom ne, takhle aktivní není. Kromě Macechy teda, která tak... Macešky. Ježišmarja. Macešky. Chceš to vzít ještě jednou, nebo? Ne, tak ona to pochopí. Ona to pochopí. A na co hraje Macecha? Maceška je basistka. Basistka. S tatínkem? Ne, ona má svoji vlastní kapelu. Svoji vlastní kapelu, tatínek má... Basistka a ještě zpívá u toho. A ty jsi to poslouchala, tu muziku? No, jako dítě strašně úplně furt, no, pořád. No to bluegrass, že jo? No, tak na to se dá tancovat.
Fakt? No, trošku, tak se točíš dokola. To mě myslí, že tady nám nějakou bluegrassovou nahrávku, to bych chtěl vidět celkem. Je to hodně, hodně rychlá muzika, že jo? Je, no, právě, no. No, tak na to točení se dokola to stačí úplně v pohodě. Hele, a tebe nalákalo to zkusit po tatínkovi? Osvojit si hudební nástroje? Já mám takový právě problém s tím, že mě jakýkoliv hudební nástroj nenávidí. On tebe? On mě. Já vůbec nevím. Ale já jsem se snažila, já jsem měla 3 roky na konzervatoři klavír. Ale prostě ten nástroj jako se mnou odmítal spolupracovat. Ač jsem cvičila jako několik hodin denně, prostě ne. Ne. A moje profesorky, které si mě střídali jako horký brambor, protože opravdu se mnou někdo nechtěl spolupracovat, tak říkali, že něco takového na konzervatoři prostě ještě neviděli. Takže já jsem složila závěrečné zkoušky ovčáci, čtveráci, dvouručně. Ovčáci, ta da da, čtveráci, ta da da, no a takhle, tak to. No ale úspěšně se absolvoval, ne? No, s odřenýma ušima 4 dobrý. 4 dobrý. No. 3 je dobrý, ne? No. U tebe dobrý 4. U mě dobrý na klavír 4. 4. Hm. Ty jsem slyšel, že ty máš 6 sourozenců, teda jsem četl aktuální rozhovor z dneška. Ono se to dost často mění, teda musím říct. Já jsem jich četl několik a tam přibývali. Mám 4 sourozence, říká Kristina Richtová. Mám 5 sourozenců, mám jich 6. Tak nevím, jestli jsem úplně jako aktuální. Oni přibývali, to je pravda, ale teď už si myslím, že už se to zastavilo, že už to... Už ne. Takže vás je 7 statečných, jestli to chápu? 7 statečných. Jak se tak jako vyrůstá v takhle malé rodině? Ale tak oni jsou 3 a 3, že jo? Oni jsou 3 od maminky a 3 od tatínka a já jsem ještě takovej ten spojovatel trošku. Nebo jak to nazvat? Jo, no ta spojnice, jasně. No. Takže jako si nevyrůstala takže nebo to boj o hračky. Ale tak vyrůstala takhle, jako prostě mě se ty sourozenci začaly rodit ve chvíli, kdy mě bylo 12, čili já už jsem potom byla v podstatě pubertální, dospělý, hotový člověk. Pubertální, hotový člověk. No. Přemýšlím, co z toho si byla víc. Prosím tě, a já vím, že maminka tvoje se zabývá horoskopy, to ona nějak ty děti takhle měla naplánovaný, nebo? Ne. To oni vyšli ve hvězdách, nebo? Ne. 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 To ona si začala zabývat až potom. Aby si to proč vysvětlila. To je? Jo, jasně. Prosím tě, ale jak vím, že dělá, že je numeroložka? Ale numeroložka je, protože je to inženýrka, čili těm číslům rozumí. To já zase úplně taky vůbec ne. Takže já nejsem ani po tatínkovi, ani po mamince. Jo, tak on jeden člověk nikdy neví, že o číslu, kdo byli rodiče. Ale prosím tě, a ty prý taky jedeš trošku jako horoskopy a tak jako tady tu? Dřív jsem se tak zabývala všeobecně různýma věcma, jako kartama. Počkej, to znamená, že bych vytáhl karty, které nemám, takže mi jako vyvěštíš budoucnost? No teď už ne, už se tomu nevěnuju tolik. Aha, škoda. Jsem chtěl vědět, co bude zítra. A, no ale ty jsi jako tu duchařinku trošku jela, jsem slyšel, jako, že jsi byla... Duchařinu, to tak propojuješ, jestli je hezký. Karty, duchařina, rovná se v podstatě. Nebo... No, tak to ti musí někdo říkat, že v těch kartách je. A já s tím mám krát prší a moc mi to nejde. Ale že jsem slyšel, že ty jako jsi cítila bytosti, ať už mám říkat andělé duše? No, to je pravda, ale tak to je tak jako do dneška, no. Když se ti otevře nějaká ta čakra, tak to už potom horko těžko se to zavírá. A kdy jsi to zjistila, nebo jak jsi to o sobě objevila? No tak v dětství už to proběhlo nějaký takový mrazivý záležitosti a pak to vlastně na chvíli utichlo přes tu pubertu, to jsem měla spoustu starostí sama se sebou, že jo? Ještě k tomu dostanu, ještě do toho anděle, nějaké tady tyhle ty věci. No a pak se do toho trošku vložila maminka a začala se o to zajímat, tak jsem se začala zajímat zase znova, zase jsem si to odevřela, říkala jsem si, ježišmarja, proč jsem to dělala, že jo? A teď je to takový, jakože... Že to vím a že prostě se to děje a už to tak jako umím s tím pracovat, už se toho nebojím tolik. Co jsi měla za mrazavý zkušenosti? No tak ono to občas není příjemný, takový je to... Existujou... Ježišmane, si do toho zase zabředávám, si o mě budete myslet, že jsem blázen. No nicméně prostě... To se tím nikdo nemyslí, ale začíná být trošku mít mráz po zádech. Což je příjemný. To je příjemný asi, že? Ano, proto jsem to téma zvolil. Jsou negativní ty duše, či co si, jak to budeme nazývat, který třeba atakujou, což není úplně příjemný, no. Nebo tě třeba obsadí.
A ty máš potom prostě takový jako špatný stavy, bolí tě za krkem, jsou to taky jako různé věci a na to existují takové techniky, které tohle jakoby odstraňují, a tak je to takový, no, takový složitější. Takhle si myslím, že takhle narychlo to. Ne, zatím se orientu, ale já jsem někdy četl, že ty si i říkala třeba spolužákům, co mají doma, nebo tak jako, že jsi jim nahlížela, že jsi viděla i takovýhle věci. Tak to se dá vycítit, no. Dají se vycítit tyhle ty věci, no. Jako i v bytě poznáš, která zóna je prostě absolutně špatná. Když přijdeš do bytu a vycítíš, kde? A to už je, dneska už je to takový známější, to už není zase takový... No, u mě nikdo nebyl, že by mi řekl, tady máš plno duchu, tak to není dobrý. A tak třeba tam máš úplně uklizíno. No proč bych zrovna já měl být bez duchu? No proč bys měl být s duchama? No tak je to 120 starý barák, tak snad jeden duch bych tam nějaký mohl zůstat, ne? No tak ale třeba je to tam čistý, rozumíš? Tak jako, dobře, tak my máme jako u nás ve Štěnovicích, kde máme takový jako baráček, no baráček, ona je to taková sokolovnička, sokolovna vlastně, je to takový obrovský. A je to taky asi přes 100 let starý. A tam bohužel to funguje jako nádraží, čili tam to prostě jako přijíždí, odjíždí a... No a když teda u někoho objevíš, tak mu i doporučíš, co by měl, který křišťál kam rozmístit, nebo? Tak doporučím a pokusím se s tím i se, já sama něco udělat a když vím, že na to nestačím, tak řeknu, už to máš čistý, je to dobrý. Dobrý. Ne, to si dělám legraci, ale ono to je taky jako o hlavě, že jo, jak se s tím člověk nějak jako srovná. Většinou spíš doporučuji jako třeba se s nima srovnat a povídat si s nima, nebo nějak se zeptat, co chtějí a pak to třeba nějak řešit. Jako normálně česky mi budou rozumět. No, česky, no tak to už většinou tady v těchhle z těch astrálních sférách už je ti úplně jedno, vlastně, jakou řečí mluvíš, asi pravděpodobně, nebo nevím, na to nemám tabulky. A jak je přesvědčíš, aby jako nějak teda rozumně odešli? Třeba většinou jsou to proto, že... nedostali třeba nějaký, že se s někým nesmířili nebo něco takovýhleho a tak to stačí prostě úplně jednoduchý, jakože se, buď v pohodě a běž. Jo, já mu řekl. On se kdysi dávno rozházal se svojí maminkou a teď no. Já mu řekl, že buď v pohodě a běž a on jde? No, takže tak jako nebo už je ti odpuštěno a tak, ale... Bože, on je tak blbý, že mi bude věřit? Ne. No já myslím, že tady je, protože je nesmířenej, že to nemá citově vyrovnaný. No. Já tam můžu takhle jako nakecat takovýhle věci? No ne, nakecat, tak ono to funguje taky trochu jinak, ale to je prostě to je strašně složitý. To není tak úplně jako, že ti to takhle řeknu a že to je zábavné a pojďme si o tom povídat. Ha, ha. Já to vůbec nechci zlehčovat, mě to zajímá, abych to chtěl jako zažít. Já jsem nikdy neviděl žádného ducha. No jako tak za krkem, možná buď rád. Jako za krkem opici třeba to asi dvakrát, ale jo, ale že bych ducha. Já nevím, no, není to prostě příjemný a není to úplně tak jednoduchý, že něco jako nakecáš, musíš se nějaký techniky naučit. Ty se tomu ještě nějak aspoň částečně věnuješ pořád? Tak jako... Protože to asi nemá každý, ne, takovouhle schopnost. Já si myslím, že to má každý, akorát každý si to neodevře. No, nebo tak myslel jsem tu schopnost jako to otevřít, nebo? No, můžeš si to otevřít, když budeš chtít hodně strašně vehementně, tak můžeš. Můžeš si říct, tak a teď a pojďte si se mnou povídat a pak to udělá. A budeš strašně z toho špatný. Musíš se s tím opatrně, fakt to není úplně jako legrace. Mimochodem tady jsou? O kom se mluvívá, nedaleko bývá. A čím více o tom mluví, tím více to zhmotňuje. Je takhle, tak to o nich bychom neměli mluvit. Tak pojďme, ať neodcházím tady s těma věcma na zádech. No, tak nebudeme vůbec o nich mluvit. Prosím tě, tak pojďme k něčemu hezčím. Mimochodem si teda ještě na to říkala maminka, když jsi zjistila, že jsi takhle otevřená těmhle věcem. Proč jsi mi to neřekla dřív? Tak, takhle. Kolik že ti bylo, když to... Když jsem to práskla, tak mi bylo asi 15-16, no. Jsi mamince řekla, že tohle ty věci cítíš a maminka ti vynadala, proč to neřekla dřív? No, nevynadala, ale tak z toho byla překvapená, no. No a dál? No a dál jsme se tomu začali věnovat a četli jsme knihy různé na takové záležitosti a tak jsme chodili za různýma moudřejšíma čarodějnicima, který už mají zkušenost a praxi. Chápu, takový Ghostbusters, ale... takže kdyby nešlo herectví, tak... No ne, tak za to se vůbec, jako finančně, že by se to vůbec to nejde. Jako to se v tom nepohybuje, nebo se nedá tím vydělat? Ne, to vůbec se za to nemá nic, jako přijímat žádné dary, nic jako věci. Nebo jako maximálně dary, ale určitě ne peníze. Nedá no, tak to je super, platit. Já jsem byl u kartářky, hele, a stalo mi to 300. No, tam asi, já nechodím. Asi nebyl, jo to ne, ty si to doložíš sama ty karty, že jo? Ne, to taky nefunguje takhle. Nefunguje to? Mm-mm. Jak dopadne ten casting na tu příští roli? No,
Žaluje kluk. Oni jsou taky vrtkaví a občas ti řeknou nesmysly. A... Karty lžou? A občas ti neřeknou nic. Karty? Já myslím, že karty nelžou, se říká. No, nelžou, ale jsou náladoví. Oni nelžou, ale občas kecaj. Jo. A to jsi vyzkoušel, že ti něco karty nakecali? Jak dopadne zítra to rande? Přijde, buď v pohodě. To asi teda většinou nevykládám na takovýhle jako banální, jednoduchý záležitosti. Vztahy jsou banální? No ne, tak jestli přijde na rande, to opravdu jako... Prosím tě, ale vím, že ty jsi více umělecky zaměřená, teda nejenom zpěv, klavír, tanec, herectví, ale že i výtvarnému umění se oddáváš? Děláš keramiku? Když mám třeba dobrou náladu a jsem v takovém jako dobrým, zrovna si jedu dobrý život, takový jako životní období mám, tak dělám hrozné věci. Mám doma jeden takový výtvar na stole, abych věděla, že tudy ne, to prostě nejde. Jestli ti rozumím, štěstí v lásce, neštěstí v keramice. Tak, dalo by se říct. A potom naopak, když to jako je neštěstí právě, tak z toho vznikají věci, které já vůbec jsem ani nepochopila, že ve mně jako to někde je. A to je třeba co takového krásně, co si tak jako vymodelovala? Je to takový jako kozel, který má takhle dvě ruce, veliký kozel úplně, ale zvláštně se to povedlo celý. Takhle má dvě ruce a na jedné ruce má strom a na druhý jabko. Jakože vyber si buď to hotový výrobek, anebo strom, o který se budeš starat. Jo, takhle, to je chytrý. Vůbec nevím, kde se to ve mně vzalo. A už si vystavovala, nebo? Nevystavovala, a to je trošku můj cíl nějaký takový, jakože... Takovou malou keramickou výstavu národní ale tady. Keramickou, nejenom keramickou, ale i obrazy nějaký. Co maluješ? Určitě vím, co nemaluju, a to jsou krajinky, protože to mi opravdu nejde. To nějak nejsem ten romantický typ. Ale maluju hodně obličeje, těla, situace. Kolegy. Kolegy taky. Taky těsně, já mám třeba scénáře z divadla pokreslený úplně. Jasně. Možná ty scénáře jednou prodáš, tak budou slavnější než ty představení, co z nich vznikly? No. Jestli kreslíš česky, já jsem to zatím neviděl. Ty jsi vůbec jako vlastně multitalentovaná, protože jsem ještě zjistil, že jsi dělala sport. Od 4 let nebo od kolika karate? Dělala jsem chvíli karate, pak jsem dělala alkamžicu. Já jsem někde slyšel, že jsi to pořídila nebo jsi osvojila tato bojová umění, aby ses ubránila v pubertě, že to zítra zejména bylo žádoucí? Tak to taky samozřejmě, no, to v pubertě. To je nebezpečný věk. No jasně. Pomohlo to? Nikdy jsem to nepoužila naštěstí, takže dobrý. Oni kluci nebyli nebo co? Nějak mi to asi zrovna nevadilo, že bych se musela úplně tak vyloženě bránit. Tak jestli to nebyly vyhozený roky, že jo? Ty se učíš karate, kdyby tě nějaký kluk obtěžovala. No. Hele, no ale já jsem si někdy dočetl, že tě strašně baví tanec. Ovšem, jakmile mi někdo přeříká choreografii a začne vysvětlovat, kam mám přesně dát levou nohu, zatímco pravá dělá krok vzad, tak jsem v tom naprosto ztracená. Jakmile mě říká prostě, tady budeš dělat volty, tady je ronda, teď to řeknu úplně špatně, že teď tady budeš dělat zášvihy, samba na místě, no tak já prostě a jako, no, nevím. No samba na místě, to mi taky nešlo nikdy. No tak samba na místě, to víme, že jo, co je samba na místě, nebo jako dokážu si představit, co je samba na místě, ale když se řekne volta, tak nevím. No to je co se světlem, ne? No, vidíš, no, takhle. Kolik voltů? Tak, ano. No. Kdyby jsi na sebe měla vsadit nebo tipnout? Já tohle nemám. Já to vůbec jako nemám. Já mám jediný, co mám za cíl, je, že prostě za prvý nesklamat svého tenečního partnera, protože on je jako tak zdravě ambiciozní. Ano. Velmi. Pobavit publikum, tak aby u toho neseděla nedělal. Šmaria, to je nuda. A tak? A nebo ježíš, ty to vůbec nejde, nebo ha, ty to vůbec nejde, to je super, nebo tak. Jako prostě nechceš být letos Pavlásek? No, takhle. Uh-huh. Chudák. A, no, ale jak daleko se dostal? No jo, no protože lidi jsou škodoliví. Přesně. Pojďme se na něj podívat. No. Mareš se mohl strhat, hele, a vypadnul hned. No, a... A za třetí? Ráda bych si zatančila všechny ty tance, které tam v té nabídce jsou. Takže vydržela do finále? No, nebo... Tak, no, když řekla jsi to krásně. Zatančit si všechny tance, co tam jsou? Protože se to chci naučit, že jo? A teďka jsem koukala na ty rozpisy a my máme prostě ty tance, které já chci tancovat až strašně jako pozdě. A to bych tam chtěla si to zatancovat. Prostě bys chtěla vyhrát a tím naplnit ty prognózy, které jsou na tebe vypsané. Jo, takhle to je už, aha, no, tak to je výborný, no, takže to bude prostě zklamání hrozný, no. Spousta lidí přijde o spoustu peněz, no, tak to je opravdu, ach, jo. Jsem slyšel, že máš ráda drobnosti. Drobnosti? No, třeba kindervajíčka. No, tak to umiluju úplně.
Tak já tady pro tebe jedno vajíčko mám. Je! Protože Kristýna má zítra narozeniny. To je pravda. Děkuju. Tak všechno nejlepší. Děkuju. Děkuju. Kristýna Lechtová. Děkuju. Děkuju. Thank you.